Ahoj, zase u dalšího videa. Dneska opět se zvedeme Minecraft 45, sorry. Už jsem tam něco třeboval. Možná, nevím. Už to je plně to, co jsem tam třeboval, ale vy to vidíte. Já to dělám po vás, lidi. Dneska dělám po vás. Zjistujeme, jak je sekret, ne? To je zajímavý, co? Dneska se to jde to plynulé. Pak by se ještě moje, to je ještě se kojí víc. Ale to kdyby, že jsem to úplně zapomněl. To jsem vždycky já, vždycky zapomněl na se kojí víc. No. Jak jsem se zvyšil toho zjetě obrázky, že? Bum. Ano, jsou to teď jenom věci. Už můžu vidět, že to je iSet, fuj. Pojďte zase, že jo? Pojďte Tiox a Fuke. Doufám, že to nevadit Tioxovi ani Fukeovi. Doufám, že to nevadit jim, že jsou Minecraftu a jsou jsou mým modu. A ještě to musím já, Čech. Takže, hello, tu, ne, počkej, já to mám akorát říct, no tak. Hi Tiox, hi Fuke. To má Minecraft mod. Omlouvám se, že jsem mým modu, který jsem je docela neřekně upravil paintu, co víte tady dva, jo, to je paint. A tak jsem musel udělat paintu pevně, aby jako, víte, aby jako se udělali. A Fuke se mi pojede víc, i Tiox, tam to bylo trochu těžší od toho Tiox než od toho Fuka. Uzáce, ten třetí, já to vám ukážu, ten on. U toho bylo nejhorší, ale zase u tady toho Fury, ty masky, tak to bylo lehký. Řekněme, a tohle bylo zase těžký. Pojďme, jak se te těž mi módu taky. To je Geus, jo. No, a co že je Geus a... On... vy to vidíte a máte to takový slučovat. Ani si, ani neuvěří to nikoho, jo. To říkám jako pozdě. Víte, jak má Ivana, že já nevázím nikoho s třetím modem, jo. Když hotovskou... To už je na vás, jo. To jako atlisku také nevážím z důvodu. Jsem krátku. No tak, co tady asi nevíl, tak zbylo. Jsou tady nový bloky, jo. No, je tady prostě nový blok. A pustili krev. Krvej blok. A to je, myslím, že jsou... Jo. Jede krvnek, je tady prostě něco novýho. Třeba u toho headstonu, tak je tady pešopejt a... Tohle. A tady je, ano. Je tady Nintendo a Fury. Pomohl jsem už jsem přidal, pak je tady Ingot, které. Pak je Dream. Ano. Tady pan Ageus je. Pak myslím, že tady jsou ty, jo, naší. To je pan Zácek, který má méně aktor damage. Čo? Tak tady mají víc. Jo. Jako, Fuk má nejvíc, než tady Tiox, jo. Co jsem moc uvažoval, že tady jste to mod. I'm so sorry, Fuk and Tiox. I'm so sorry. Jo, pak tady Craft Sword.
Prendere 3 sword, prendere V sword, potesse essere V altro su, Babkowski, Babkowski nebo, to se neopozoruje nějak. Ale máme tady dva, ne, tak jeden potion. Ageus potion, tady má haste potion, ta haste potion, a to má 50 hodin. Na 50, no je to hodin, ale je to tak jako, řekneš to s hodinem. A 53 hodin má instant healed. Jo. Může se nedat. A zkusit si to. Jo, jak to je Ageus, jasný. Já se vážím u Ageusu teď. Jako, no, ten je mít taky, že jo. A jsem u nás streamy, tady jsem ty. No, co kdej víc, mám streamu. Hele, já lidi, většině to byl dokonal cukru, aby se do modu mohl dát. A jestli chcete mít, no, zase už se nebudu dát, už jde tak třikrát mimo modu. A ano, třikrát mimo modu. Je zase. Dvakrát tady jsou streamerři, třikrát už tady jsou furries. A to jsem říkal, proč no, dělat další fuj, protože ty jejich obeky baví. A jako je baví se dát headset a gruset, to jsou mé oblíbenky. A ještě sony. A je to tady a myslím, že streamuje a nebo streamuje. Jo. To je dobrá vrkašura, já si, jo, pak jsem tady ještě vystavil Fuka. Já mám tu šuky do břeka. Dneska. Tak, že jsem ho vekovil. No, jsi jako Deox a jen si to prasí po to fňuka. Jo, to si nebo víš, tohle. Se čiže do svět, to bude jako nejít, se. Budu fňuka takový beru. Co tady ten Deox? Jak jsem to pojel? Tak to vidíte, že jsem to jen tak, jak se povedlo. To je osvěz a ten je ocas, to se mi povedlo, pak tady jde dolů. Potom takhle. Znovu se obět a tady už je na to. Tak se znovu se jde obět, tak jde dokola. Tady je uši, že jo, tak se musí jít upratně tím a vím, že jde zbyl kus toho, ale dělal jsem, co mohl, co jsem mohl a no, já jsem se zpět do Survivalu, kde si ukážeme ten potion. Tady spare potion of Ageus. Je to furt baví, tyjo, když to zřejmě klas. Ukážeme. Já slibuju. Ukážu se mu. A, tak já jasno, já jsem ten ne. Jo, ale to je klečno. Ale když nejsi, ukáž. Jo, mám nekonečně nejsi. Kurva, to jsem upečil, jak si někdo tak ještí. Za bokama vlastně. Aha. Jo, to jsou ty. Počkej, co se z těch kytek vlastně kraftí? Myslím, že jsou vídu. Ok, jsou vídu si nic se kraftí, to je jasný. A instant heal se neostal. Jo, chcem se tady ještě zkoušet, jestli to umí zabíjet moby, ale ok, to by to jako fast. Jo. Já se taky jako uložím aspoň. Jako já si nejde zase, že to bude zvládnout takhle.
Já mám to tak jako nechám, a jestli si udělám něco stejně, co tady mám. A já jsem si chodil, ne, to jsem dobře. Ale to je sick. Teď bude 3 do 1 teď. A až po Toma a Jayho. A je tam len toto. Jo, teď ty jo. 3, 2, 1, teď. Hej, tak tohle bylo z dnešního módu. A už bylo na našem malý Minecraft, jo. No, vlastně jenom malý Minecraft, protože tam mám taky mody. Ale tohle je jediný, co tady mám, tak je ten mece. Mece. Kurva. Uf. Ich kann es mir nicht tun. Jo, to asi drželo. No, tak. To jsme zasmáli. Já bych se už já jako na další, ty jo. Na další. Na další dividend, ale pen ten svůj dividend. Já se nějak zůstaje u toho kůjní šopa. Tu si kvůli dividendu, ta se nezůstaje, já už nevím kde. Mě to mi kvůli. Chlipil ten hejst. To je hrozně vrát a ten hejstek. Já si mi kam slep. Já si mi to tady nechám kurovní čopa. Okay, takže to by bylo všechno, takže uvidíme se ve sledujícím videu, zase jim čus. Tomorrow is so